Tak lehce zopakujeme naše včerejší úvodní povídání. Mluvili jsme o jakýchsi předpokladech víry. Tím prvním předpokladem pravé křesťanské víry jsme uvedli zjevení Boží. Bůh jde člověku vstříc. Hledání člověka není hledáním do prázdna, ale naopak. Je to Bůh, který předchází člověka svojí aktivitou a dává se poznat. Skrytý Bůh, o kterém hovoří prorok Izajáš, odhaluje svoji tvář a postupně dává nahlížet na tajemství svého vlastního života. Jak říká také Konstituce Dei Verbum, v 6. článku zjevuje Bůh sám sebe. Čili nezjevuje jenom nějaké události, nezjevuje nějaké okolnosti, vlastnosti, zjevuje svoji podstatu. Toto je nejdůležitější moment z té výchozí strany vůči nám, na který my reagujeme svoji vírou. Bůh se zjevuje člověku jako společenské a historické bytosti. Respektuje tedy, že jsme provázáni v těch sociálních vazbách, že nikdo z nás nežije sám. Proto to zjevení přichází skrze jednotlivce a jde ke společenství a zpětně se k jednotlivci, zpátečně se k jednotlivci vrací. A Bůh respektuje také dějinné pozadí, do kterého zasahuje. Proto hovoříme také o dějinách spásy. Pak jsme se otřeli o Abraháma. Do jeho života Bůh zasahuje zvláštním způsobem a vlastně od této postavy se začíná odvíjet zvláštní druh Božího zjevování se. Od osoby k osobě. To, co je velice individuální, konkrétní, vztahující se přímo k jednotlivé bytosti. No a vrcholem zjevení je Ježíš Kristus. V Dei Verbum ve článku 2. čteme, že Ježíš Kristus je prostředník a zároveň plnost veškerého zjevení. Prostředník a současně plnost veškerého zjevení. Apoštol píše o tom, že skrze něho byly stvořeny světy. Mluví o tom, že on byl na počátku. On je ten, skrze kterého Bůh zasahuje do života a posléze jedinečným způsobem, kdy na sebe toto slovo, logos, bere lidskou podobu, vstupuje do našeho bytí jako jeden z nás. To je největší zjevení Boží. A tak se Ježíš stává na jedné straně tím podstatným slovem Božím jako logos a na druhé straně definitivním amen, tedy slovem víry. Logos i amen dochází plnosti v historické postavě Ježíše Krista. Proto jsme si řekli, že není možná pravá víra mimo vztah ke Kristu. Zvlášť v tom dnešním chaosu náboženském a ve zrodu těch nových náboženských systémů je toto moment, který je potřeba znovu zdůraznit, tak ke kterému je třeba se vrátit. V nikom jiném není spásy. Tak to byl ten první předpoklad, o kterém jsme tak rámcově hovořili včera, a to je zjevení Boží. Výchozí bod víry je tedy mimo nás, i když jde přímo k nám. A to druhé, o čem jsme se zmínili, jak mluví otcové koncilu, aby se nám této víry dostalo, je třeba předcházející a pomáhající milosti Boží a vnitřních popudů Ducha Svatého. Takže předcházející a pomáhající milost a vnitřní popudy Ducha. Bůh svým jednáním předchází člověka daleko dříve, než on sám jedná. Hezky v
knize proroka Ozeáše čteme v 11. kapitole, jak Bůh mluví k izraelskému národu slovy proroka, ústy proroka, a říká: provázky milování, lidskými provázky, provázky milování jsem tě táhl k sobě. A toto je skutečně zvláštní boží vedení, že Bůh vlastně toho člověka jakoby vábí, tak jako celé národy přitahuje, tak přitahuje každého jednotlivce a přitahuje ho láskou. Poněvadž plně respektuje lidskou svobodu, není možné, aby Bůh zasahoval do života člověka násilím. Ale může ho vábit, může ho lákat a může ho svým svojí láskou provokovat. Dává znamení lásky a člověk na ta znamení odpovídá. Bůh je ten, který člověku otvírá oči pro ten vnitřní svět. Řekli jsme si, že v obecném slova smyslu víra souvisí s tím uznáním nehmotného světa. Už v rovině vztahu, přátelství, lásky. Ti lidé si dávají víru, i když třeba se pokládají za nevěřící. Ale respektují určitou hodnotu ducha, která není možná uchvátit důkazem. To je nesmyslné dokázat lásku, jo? Dokázat přátelství. Jistě ovoce nám ukazuje, že ta láska zde je. Ale abych druhému řekl, podej mi důkaz, tak ta věta je nesmyslná. Důkaz je ve víře. A Bůh je ten, který otevírá naše oči, abychom viděli tyto duchovní skutečnosti. Zase to není naše zásluha. Tak jak už jsme zmínili při mši svaté, člověk spoustu věcí považuje za sobě vlastní, za samozřejmé, běžné, no vždycky to tak bylo. Ne, vždycky to tak bylo. Náš současný stav je výsledkem neustálého obdarovávání Božího. To není výkon naší aktivity. Jo? Já, pan bohoslovec, jsem v tolikátém a tolikátém roce vlády rozhodl se, že vstoupím do kněžského semináře. A já, bohoslovec, jsem proto udělal to a to. Tento přístup je naprosto bezbožecký. Je neuznává základní princip, a to je to, že v nás působí Bůh. Proto tím předpokladem víry je všechno to, co Bůh pro nás vykonal, i když my to třeba nahlížíme až po létech, jo? Častokrát jeden po desítkách let teprve dojde, co všechno Bůh pro něho v životě vykonal. A definitivně mu to dojde až na věčnost. A žije si s jistou dávkou takové samolibosti a samozřejmosti a nedochází mu, že žije v milosti, že žije v daru Božím. A apoštol Pavel v listě Filipanům ve 3. kapitole říká, že i to, že chceme, i to, že vykonáme, působí v nás Bůh. To je překvapivá formulace. I to, že chceme, i to, že vykonáme. Čili jinými slovy apoštola Pavla, člověče, co máš, co bys nevěl dostal? Čím se můžeš před Bohem chlubit? Když nakonec zjistíš, že je to Bůh, který dobro v tobě koná a je prvotní příčinou tvého jednání, rozhodování, tvé proměny života. Bůh tedy je ten, který otevírá naše oči, jak čteme v 1. kapitole listu Efezanům, dává nám vnitřní zrak. To je skutečnost, se kterou se běžně počítá v duchovní oblasti. Vnitřní zrak je darem Božím. Mé oči něco vidí, mé tělesné oči, ale mé srdce vidí dál. Stejně tak jako žalmista hovoří o tom, že Bůh protesává naše uši. Mé tělesné uši něco slyší, ale mé vnitřní uši slyší víc. Takže toto je ta předcházející a pomáhající milost.
To jsou vnitřní popudy ducha, které se projevují konkrétně v takové mnohotvárné podobě v našem životě a u každého z nás samozřejmě trošku jiným způsobem. Tak to je k tomu včerejšku ten výchozí bod. A dostáváme se k situaci vlastní víry, k odpovědi člověka. My už dneska víme, že tato odpověď je pouze odvrácenou stránkou mince. Že je to reakce na něco. Že je to výsledek něčeho. Biblicky, trošku se vrátíme k tomu Abrahamovi nejprve, poněvadž Abraham je písmem nazván otec věřících, jak čteme ve 4. kapitole Římanů. Otec věřících. A Ježíš respektuje toto znamení, tuto symbolickou postavu. Víme třeba, že té nemocné ženě řekne, vždyť je to dcera Abrahamova. Jo, to znamená dcera víry a zaslíbení. Nebo když řekne o Zachéovi, nazve ho také prostě dítětem Abrahamovým. Jo? Čiže Ježíš respektuje tuto symbolickou postavu Abraháma jako symbol zaslíbení a symbol víry. V čem byla ta Abrahamova víra tak zvláštní? Písmo říká, uvěřil Bohu a bylo mu to počítáno za spravedlnost. S Abrahamem se otevírá v písmu nový pojem spravedlnosti. Spravedlnost rovná se milost, ospravedlnění, spravedlnost rovná se přítomnost Boha v životě člověka. To je samozřejmě zcela jiný pojem, než my známe ze světské spravedlnosti, justice. Z tohoto pohledu samozřejmě, že potom Bible nemá problém skloubit Boží milosrdenství a spravedlnost. Filozof ano. Abrahamův postoj tedy spočívá v tom, že Abraham si nechal promluvit do svého života, jinými slovy, přijal slovo, přijal zjevení a na to slovo odpověděl svým slovem. Ale poněvadž Boží slovo není slovo prázdné, ale slovo působící čin, slovo, za kterým se skrývá celá osoba, Bůh očekává, že za naším slovem se bude skrývat celý člověk. My se znovu učíme chápat důležitost slov, poněvadž evropská kultura, zvlášť osvícenství, nám velice sploštilo slovo na nějaký prostý dorozumívací prostředek. Já řeknu, ty řekneš a o nic nejdeš. Biblicky slovo je čin, slovo je fasáda celého domu. To je dotýkací povrch celé bytosti. Za slovem tedy jdu já. Jestliže říkám slovo nepravdy, potom nejde říct, já jsem to nemyslel, to byla jo, taková hloupost. Člověk, který říká slovo nepravdy, je lhář. Čili to slovo odkrývá podstatu jeho bytí. Jestliže říkám slova lásky, měl bych být milující. A ne to, co právě ta dnešní doba sebou nese, něco jiného říkám a něco jiného jsem. No a Bible chápe právě to Abrahamovo rozhodnutí jako odpověď jeho životního slova. K němu Bůh promluvil slovo a celou svoji bytostí zatím stál. Vyjdi. A Abraham řekl, no to se mně líbí, že jo, bezvadný, tak kam, jo, a kdo půjde se mnou a co? Ne, Abraham vyšel. A
toto vidití bylo Abrahamovým slovem na slovo Boží. Proto biblicky víra má se slovem spojeno společné jenom to, je tolik spojena se slovem, do jaké míry celá moje bytost se slovem souvisí. Poněvadž víra není odpověď slova a rozumu, ale odpověď bytosti. A to je na tom abrahamovském podstatné. Abraham tedy vyvodil z božích slov důsledky a vydal se na cestu do nejistoty, ve které celým svým žitím spoléhal na Boha. Jinými slovy, postavil na tomto slově božím celý svůj život. Apoštol Pavel říká, každý z vás, ať se podívá, na čem staví. Proto jedna z těch otázek včera večer byla, která životní rozhodnutí v mém životě jsem udělal na základě božího vstupu do mého života. S tím, pokud budou nějaké nepřesnosti tady v těch starozákonních jevech, tak já nejsem biblista, že jo? Já si to vždycky jen vytáhnu to, co potřebuji pro pochopení duchovních věcí. Takže pokud by někdo z vás se tady cítil ohrožen ve svých starozákonních znalostech, tak mě to nemějte za zlé a můžete to potom nějak doplnit. Ale já z toho chci vytáhnout tu podstatu. Hebrejština. Když si vzpomínám, jak jsme dělali zkoušky z hebrejštiny, tak se vždycky v duchu omlouvám panu profesorovi a všem ostatním, že si vůbec hebrejštinu beru do úst. Nevím tady, otec Josef, jestli má jinou zkušenost, ale bojím se, že jsme děti stejné doby a stejného ústavu. Jsme se ještě zažili v semináři, že jo? Takže. Na to řecké pisteuein hebrejština nemá adekvátní výraz, to je zajímavé. To slovo aman, podstatné slovo, se překládá jako pevný, stálý, ale v tom smyslu podstatném, čili pevnost, stálost, spolehlivost, jistota. Amán znamená, že se splňuje to, co bylo slíbeno. Amán znamená věrnost, znamená to pevný základ, znamená to mít půdu pod nohama. A právě tohoto výrazu se používá v hebrejštině, proto vyjádření křesťanské nebo židovské víry. Položení základu. Něco, na čem je možné postavit svůj život. Víra tedy se netýká něčeho, co já jako takhle nějakou větu, který uvěřím, nebo nějakou pravdu, který uvěřím. Jo? Víra je životní postoj, postavený pevně na pevných základech. Podle Bible získá člověk životní jistotu jenom tehdy, když se zcela opře o Boha. Jenom tehdy, když říká stále Bohu své amán. Tedy naše liturgické amen. Jo? Když člověk stále ve všem a vždycky říká Bohu své amen, tak to je člověk věřící. Který nepostavil svůj život na věcech, které si vymyslil, na věcech hmotných, ale na Bohu. Čili toto postavení na Bohu Jahve, ve kterém nalézá útočiště a bezpečí. Člověk se zakotví v Bohu. To jsou všechno výrazy žalmistů, kteří o této víře, bytostné víře hovoří. Jahve je pevnost. Je to sama jistota. Jestli člověk nepostaví svoji existenci na Bohu, tak propadne do nesmyslu života. Život lidí je nesmyslný, poněvadž není postaven na Bohu. Výraz tohoto pohledu je tedy základ, bez kterého skutečně sine qua non. Bez kterého není možné žít.
Pokud se člověk pokouší žít bez víry v Boha, žije v iluzi. Žije v neustálém nesmyslu bytí a jednoho krásného dne, až prohlédne, tak se z toho zblázní. Protože všechno, co konal, bylo ztraceno. Ono i mnoho křesťanů ústy vyznává a proti církvi nemá nic, čili ortodoxie je jasná, do kostela chodí, ortopraxe taky, ale z Boha nežije. Z tohoto ontologického pohledu víry ten člověk je nevěřící. Ten člověk je nevěřící, i když do dotazníku píše římský katolík, pokřtěn tehdy a tehdy, pravidelně navštěvuje bohoslužby, doma na stěně mu visí kříž. Hezky toto vyjadřuje prorok Izajáš v 7. kapitole 9. verš, a na to se teologové odvolávají, na tenhle ten veršík. Jestliže neuvěříte, neobstojíte. Jinde to překládají, jestli na Bohu nepostavíš svůj život, tak se zhroutíš. Izajáš 7.9. Že to je jediné řešení, víra je jediné řešení života. Není možné jinak dát smysl své existenci. Ta existence totiž smysl má a my ji musíme přijmout. A ne životu smysl dát. Život smysl má, ale my ho přijímáme. Čili smysl života, který si člověk sám stanoví, je v podstatě nesmysl. No to jsou ty, my to vidíme kolem nás, že jo, proč žiješ? A teď se vymýšlí důvody života. Pokud teda není vyznavačem nějakého nihilismu, nemiluje Sartra či ničeho, tak ten člověk hledá, proč by žil. A tak od jedné skutečnosti jde stále dál a dál ke druhé, a snad někde na konci toho hledání nalezne Boha. Častokrát skrze hrozná zklamání a utrpení. Ale pro nás je důležité, abychom my sami si nedávali smysl své existence a svého života. Teď bych vás chtěl trošku pohoršit. Smysl vaší existence není ani kněžství. Nepohoršil jsem vám. Jak jsou vyspělí bohoslov. Já jsem myslel, kdo ví, co tady neřeknu. A pro řeholníka samozřejmě taky ne, to jeho řeholníčení. Jenom Bůh. A od něho se odvíjí všechno. Čili ta půda, ten základ, na které stojí celá naše existence, kvůli které my sami můžeme v životě stát pevně, neochvějně a můžeme žít, tuto půdu my si nemůžeme vytvořit. Tu musíme pouze a pouze přijmout. Čili věřit z tohoto pohledu znamená přijmout svoji existenci jako odpověď na Boží logos, na to slovo Boží, které nese vše. Znamená to přijmout smysl života a věcí, který je již daný. A my se mu podřizujeme takovýmu, jaký je. Pan monsignor Ratzinger toto rozvádí hezky ve svém úvodu do křesťanství. Tam má vůbec to vzácná kniha. To je takový slabikář teologa.
To doporučuji prostudovat. Já se k tomu vracím už 10 let. Protože člověk hned ze začátku nepochopí všechno, co ten člověk tam píše, že jo? To neznamená, že tomu rozumím dneska, ale stále více tam nacházím, jak ten bratr je teda ve věci, takže už se ani nedivím, že dělá v církvi to, co dělá. Ale on tam uvádí takovou krásnou větu, tam říká, přijmout má primát před dělat. Přijmout má primát před dělat. Mám to zní teda ty infinitivy tak strašně. Stát se bytostí přijímající znamená vlomit se do podstaty života. Ne to, co já udělám, ale to, co přijmu, je důležité. A přijímám, abych mohl dělat. To je to, co my vidíme na paní Marii, co vidíme na biblických postavách a co je jádrem víry biblické. Víra tedy je skutečně čin, ale až v důsledku. Víra začíná přijetím. A my jsme se k tomu dostali skrze ten smysl života, že totiž ten smysl života my si nemůžeme vytvořit. Důvod své existence, svého bytí a naplnit svůj život. Jo? Tak lidi říkají, tak ten člověk naplnil svůj život. Jo? Jak? No tak rozhodl se, že bude zahrádkářem a byl dobrým zahrádkářem. Jiný se rozhodl být včelařem. Třetí byl vědcem. Čtvrtý byl učitelem. Byl dobrým učitelem. Naplnil svůj život. Jo, jen aby. Pokud skutečně to, co on navenek dělal, bylo výsledkem toho, že přijal základní smysl své existence jako postavení na Bohu, tak potom i jeho zahrádka mohla mít smysl. Ale pokud svůj život v Bohu nezakotvil, tak sebe lépe vypěstěné odrůdy a vytrhaný plevel je úplně k ničemu. To je zajímavé, víte, že na první pohled se ten život může zdát tak podobný a tak stejný. Máme vedle sebe 2 lidi. Jeden to dělá hezky, druhý to dělá hezky. A mohou to být zahrádkáři, mohou to být holubáři a mohou to být faráři. A oba dva to dělají hezky. A ten je milej, a ten je taky milej. A ten to umí s těma, a ten to umí s těma, a ten má takový kázání, ten má makový kázání. Babičky mají o čem mluvit. Ale ta podstata je jinde. Smysl života toho člověka není v tom, jak to dělá, ale na čem staví. Slovy apoštola Pavla, každý z vás, ať se podívá, na čem staví. Já bych potřeboval ještě nějakou minutu přetáhnout. Děkuji za předpokládané dovolení. Bychom si to pak asi nestačili říct už potom odpoledne. Ještě aspoň pár slov. Věřit znamená tedy říkat Bohu amen se všemi důsledky. Z tohoto pohledu Ježíš je věřící v absolutním slova smyslu. Ježíš sice mluví o Abrahamovi jako o otci víry, ale Ježíš sám je naplnění tohoto znamení a předobrazu. Ježíš je tedy největší z věřících. Je to zvláštní, že nejsme zvyklí dívat se na Ježíše jako na toho, který věří, že? Ale v tom biblickém smyslu postavení svého bytí na Otci.
A nakonec Ježíš, poněvadž vzal na sebe celý náš úděl, tak i ten úděl hledání a víry. Současně nás Ježíš probouzí k víře a osvobozuje k víře. Proto on je tím centrem dějin spásy. Od něho ta naše víra pochází a k němu vede. Mohli bychom říct, že v Ježíši Kristu vlastně celé stvoření, nejprve tedy celé lidstvo a skrze celé lidstvo celé stvoření, Bohu řeklo své amen. Ježíš Kristus dotáhl celý ten vzdálený svět znovu před Otce do toho vztahu odpovědi. Čili Ježíš na jedné straně, když vychází od Otce, je to logos, a když se vrací k Otci, je to amen. Čili Ježíš je toto stělesněné amen za celý svět vůči Bohu. Je to ten nejvěrnější svědek víry, jak čteme ve Zjevení, že je věrným svědkem víry. Všimněte si, to je zajímavé, jak Ježíš říká v těch svých řečech s těmi farizeji, amen, amen pravím vám. To bylo nebývalé spojení, to oni neznali. Oni jen věděli, lidi, on k nám mluví jako ten, kdo má moc. On se na nikoho neodvolává. On neříká, že nějaký ten Ben a tam ten Ben a tam ten řekl a tam ten učitel a tam ten to vyložil a tam ten k tomu. Já vám pravím. A toto amen, amen je jakýmsi vyjádřením toho, té odpovědi, na jedné straně tedy toho slova Božího k nám a odpovědi z naší strany vůči Bohu. My jsme si také řekli včera, že v důsledku, a už to spějeme tu přednášku k závěru, už buďte klidní, v důsledku ta víra nakonec vyústí v následování. A tady z tohoto pohledu, logicky, Ježíš je první z mnoha bratří. Ježíš je to první a největší amen vůči Bohu. A my, když následujeme Krista, když žijeme z víry, či nežijeme životem napodobování, ale následování, to znamená životem Ježíšovy víry. To je právě rozdíl mezi následováním a napodobováním. Následování není, že děláme něco navenek. Hele, pán Ježíš to dělal takhle. No ještě, že tenkrát neměli kamery. Představte si to hrozný neštěstí, kdyby tenkrát našeho pána natočili na video. Dneska by po světě chodili tisíce a miliony malejch Ježíšů Kristů, kteří by doslova a do písmene se naučili pohyby, gesta, artikulovat by, mluvili by přesně jako on, volili by nejen stejná slova, ale snažili by se barvou hlasu přizpůsobit. A všechno by dělali jako on. V domnění, že takhle se následuje Krist. Následování není napodobování. Následování je postavit základ svého života na tom, na čem ho postavil Ježíš. Nejprve tedy my na Kristu a s Kristem na vztahu k Otci. Thank you.
přijetí smyslu života ze strany Boží. A mluvili jsme o tom, že smysl života si nedáváme sami, smysl života přijímáme od Boha. A pak jsme mluvili o tom, že Ježíš Kristus je ten, který přijal tento život a který se stal takovým nejsilnějším amen vůči Božímu zjevení. Mluvili jsme o tom, že víra se v důsledku projevuje v následování a co to tedy následování je. No a budeme pokračovat. Víra ve své podstatě, říkali jsme, že není záležitostí jenom rozumu a vůle, ale celé bytosti. Nejde tedy především o to, o ten rozměr věřím, že, ale jde o to věřím ti. Tato vztahovost je pro křesťanskou víru přímo základní. To, co je na křesťanské víře nejhlubší, je právě ten její osobní charakter. Jeden z těch podstatných narušení dědičnou vinou je právě to odvztahování člověka. A my to prožíváme jako velice silná pokušení, zpředmětnění všeho. Zvlášť my muži jsme v takovém velikém nebezpečí zaujetí vnějšími skutečnostmi na úkor vztahu. Takže s tím mají problémy bratři v manželství, že? Ti bojují celý život, poněvadž žena je více vztahová, tak tím daleko víc trpí. Chlapům to připadá normální, že na sebe nemají čas a že přece má spousty práce. A tak to jsou pořád opakující se konflikty a nedorozumění. A dost často je vina právě na těch mužích, poněvadž oni si ani neuvědomují, že opouštějí zdroj života tím, že dávají přednost věci před vztahem. No a u nás kněží a u křesťanů vůbec je nebezpečí zpředmětnění duchovních skutečností. No, takže lidé chodějí ke svátosti smíření, ale nesetkávají se s Kristem. Jdou k svatému přijímání, pro ně je to přijetí velebné svátosti, ale nedochází tam k osobnímu setkání. No, ten akcent je prostě na předmět. No a to je deformující. Kněz, čo student teologie, přijme svátost kněžství. Takže on přijme dáreček, se kterým potom nějak se učí zacházet. Ale my víme, že pochopit svátostné konání církve je možné pouze ve vztahu ke Kristu. No a takhle my jsme v nebezpečí zpředmětnit všechno. Takže zpředmětňujeme slovo Boží, zpředmětňujeme církev, zpředmětňujeme Boží věci jako takové, nakonec i svoji víru a předmět víry. Čili tento osobní charakter, to je to, co tvoří jádro křesťanské víry. Ten přístup osobního vztahu. Víra není jen rozhodnutí pro duchovní základ světa, tak jak jsme říkali o té víře v rovině všeobecné, ale víra v někoho a víra někomu. Tedy není to víra v něco. Vrcholí potom tento osobní charakter víry v setkání s Kristem. A v tomto setkání poznáváme smysl života, světa a nakonec poznáváme i sami sebe. Skrze vztah ke Kristu. Poněvadž v Kristu jsme řekli, je vrchol zjevení. Zjevení Božího. Čili tam je také vrchol zjevení o Bohu, o světě i o nás. Proto čím důvěrnější vztah ke Kristu, tím více člověk rozumí sám sobě. Čím důvěrnější vztah ke Kristu, tím více člověk proniká k tajemství celého kosmu. Skrze Ježíše poznáváme Otce i svět. Pro nás Ježíšův život z Otce a pro Otce a ve spojení s ním se stává velikým svědectvím. Skrze Krista je nám Bůh
sdělitelný, blízký a zakusitelný. To, co je jinak vzdálené, transcendentální, se stává blízkým, zažitelným. A tak se vlastně celé to evangelní poselství stáčí kolem toho podstatného ty. Oslovení. Člověk vychází ze sebe a oslovuje Boha. Samozřejmě, my jsme si říkali, daleko předtím Bůh oslovuje člověka. Ale pokud se už prolomí člověk k tomuhle ty, tak už je vyhráno. No tomu předcházejí takový ty všechny možný, ale to něco nad námi musí být. Svědomí lidstva. Jo, všichni možní politikové dnes se odvolávají k Bohu. Jo. Je to moderní, ale není tam to ty, můj pane. A toto je kořen. Trošku toto osobní v naší víře je tedy jedinečně křesťanské, i když to sebou nese také určitá úskalí. Teologové na to upozorňují logicky, poněvadž my, když něco nazveme jménem, dáme tomu nějakou nálepku, tak to vždycky nějakým způsobem deformujeme. Poněvadž o božích skutečnostech vypovídat lidskou řečí je vždycky deformující. Čili my, když řekneme, Bůh je osoba, tak tohoto Boha omezujeme. Když řekneme osobní vztah ke Kristu, tak vždycky už máme určitou představu z naší lidské zkušenosti. Tak jako já mám vztah tady k otci Josefovi, že jo, máme pěkný osobní vztah, bratrský, přátelský, tak tyto vztahy mě nějak determinují do myšlení, a když řeknu vztah, když řeknu přátelství, tak zatím mám určitou představu. A Bůh je víc než lidská osoba. Tím, že se stal Bůh člověkem, vzal na sebe také tuto podobu lidské osoby. Ale je víc. Ale toto úskalí, které souvisí s tímto personálním chápáním života s Bohem, je daleko menší, než právě to, čeho jsme svědky tím odosobněním. Jehož následkem je určitý mechanismus, jak jsme si před chvílí řekli, v tom náboženském životě, anebo všechny ty cesty náboženské bez osobního vztahu s Bohem. A to je dneska obrovský mor. Jo, čili probouzí se vnímání božského, vnímání mystických věcí, ale bez osobní lásky. No, že vy si koupíte v kšeftě o mystické modlitbě a zjistíte, že to napsal nějaký strejda někde o nějakých východních praktikách. A vůbec tam není o lásce ke Kristu ani půl slova. A nejhorší je, když tam je půl slova o lásce ke Kristu. Když je to všechno spletený dohromady. Tak, jak se s tím nakonec teďka setkáváme. Jo, takže ta úskalí jsou na obojí straně, ale to úskalí druhé je samozřejmě o mnoho větší. Takže pro nás vždycky je důležité hájit si a hlídat si tady to osobní vůči Bohu, to, abychom celou svou bytostí dokázali říci ty, můj pane, můj Bože. Čili podstata víry je objevení Boha v postavě Ježíše Krista a v odevzdání se jemu na celý život. Tím se nám samozřejmě ta starozákonní víra velice zjednodušuje a přibližuje. Bůh je skutečně v Kristu na dosah. A věřit není pro mistry mystiky. Věřit není vyhraněné pouze nějakým odborníkům duchovního života. Právě v Kristu my můžeme přijít už v počátcích víry k jádru křesťanství. To je úžasné, že v Kristu nám Bůh přišel tak vstříc, že děti mohou věřit. Prostí lidé mohou věřit, všichni mohou věřit. Víra je v určitém smyslu vyznání lásky, souvisí tedy se vztahem lásky a jak jsme si včera již citovali, víra projevující se láskou, jak říká apoštol. A nemůže jinak, než vést k modlitbě. Víra a modlitba velice úzce souvisí. Dokonce říkají teologové, že modlitba je
s jedním z nejdůležitějších výrazů těch vnějších projevů víry. Modlitba žije nejdůležitějším výrazem víry. Skrze modlitbu my žijeme vlastně svoji víru, žijeme to své zakotvení v Bohu, to své posazení na smyslu života, položení na Bohu. A skrze pravou víru zase zpětně se učíme chápat, že modlitba není něco jen časově a místně omezeného, že to není jen nějaký výkřik vznikající z krizové situaci, nebo že to není jenom nějaký návyk, nebo dokonce pro některé náhrada jejich vlastní zodpovědnosti a práce. Tak, jak jsme říkali ráno při kázání při mši. Ježíš nám bourá všechny tyto představy o naší modlitbě, poněvadž modlitba je záležitost života. Je to něco, co zahrnuje celý život, co zahrnuje celou naši bytost, co se týká jádra našeho vnitřního bytí. Modlit se znamená poznávat Boha ve svém životě, ale také poznávat sebe v Bohu. To je ten rozměr vertikální. Ale v rozměru horizontálním také znamená modlit se poznávat Boha v druhém a druhého v Bohu. Umět naslouchat Bohu v druhém člověku a tam rozeznávat stopy Boží, ale v Bohu také toho člověka nahlížet. A stejně tak je to se světem. Prostě prožívat svůj každodenní život v blízkosti a hloubce svého Boha. Důležité momenty pro revizi naší víry a našeho duchovního života vůbec jsou chvíle, ve kterých si saháme tak trošku na ty vnější věci. Lidé tomu říkají krize, z toho plynoucí deprese, bolesti, utrpení, těžkosti. Patří tyto ohraničenosti lidského života patří jako normální součást porušené lidské bytosti v životu každého z nás. Jde jen o to, že pokud člověk je skutečně na Bohu zakotven a žije z Boha, tak ho všechny tyto destrukce, všechny tyto zjevné nedostatky vedou více k Bohu, zatímco když nepostavil svůj život na Bohu, tak ho vedou do zmatku, temnot a do zoufalství. Proto jsou pro náš duchovní život všechny tyto temné chvíle daleko důležitější než jakékoliv životní kladné zážitky. Každý neúspěch, každý problém, každá nemoc, každá ohraničenost, každý projev nedostatku reviduje vlastně naši víru z podstaty. Buď se nám stává světlem proto, abychom ještě víc Boha objali a ještě víc na něm postavili svůj život, anebo se nám v té chvíli zboří všechno. Zboří-li se všechno, je to znamení toho, že nestálo nic. A je třeba budovat. Opravdu budovat na Bohu. Takže pro člověka víry, která se projevuje láskou, pro člověka víry, kterou člověk prožívá v modlitbě, v skutečné modlitbě, jsou tyto těžké chvíle opravdovým darem Božím. Učí se prožívat to, co tak lapidárně vyjádřila Terezie Veliká, že stačí Bůh sám. Když mluvíme o víře z toho lidského pohledu, my jsme si dost zdůrazňovali, že víra je v podstatě božská. Že je to boží působení od samého začátku. Ale je to také lidská skutečnost, lidská odpověď. A s tou lidskou odpovědí souvisí také rozhodnutí a s tím spojené obrácení.
Volíme-li svůj život na Bohu, odkládáme všechno, co Boží není. A tady právě ty chvíle těch očišťování, zklamání, těžkostí, bolestí jsou vlastně takovým očištěním od falešných bůžků a od skryté modloslužby. Proto tím musí projít každý. Každý musí projít vírou temnou, ve kterému zůstane jenom Bůh sám. A kdo to neprožije, tak nemůže mluvit o tom, že ví o tom, že je věřící. Nebo že postavil svůj život na Bohu. To se pozná teprve, až ty ostatní skutečnosti nemá. Tak tolik k té lidské odpovědi, k víře jako lidské odpovědi. A ještě jeden aspekt bych rád zmínil na závěr. Víra z dějinného pohledu a z pohledu společenství. Kdybychom se ptali východního člověka, a především Izraelity, na jeho víru, tak by asi odpověděl něco úplně jiného, než odpovídají naši lidé. Když se zeptáte babičky v kostele, jestli věří, tak řekne, no samozřejmě. Věřím v Boha, věřím v Pána Ježíše, a teď začne vyjmenovávat, ten, kdo je učený, zná pravdy víry, k tomu přidá desatero. A v té souvislosti se mě vybavuje, jak jsem jednou poučoval jednoho občana romské národnosti a ke křtu dítěte. Byl jsem takový novokněz, trošku naivní, a tak jsem si myslel, že tomu bratru hezky vysvětlím, co to znamená, když nechává dítě křtít. A tak jsem mluvil o tom, jak je důležité věřit. A při první větě on se narovnal. Říká, pan farár, já verím. Už moje mamka verila. Modlitbičku mě naučila. A kdyby někdo povedal, že Bůh mě je, hubu mu rozbijem. Tak jsem říkal, no tak skutečně vy jste věřící. A tím pádem je splněn předpoklad, že tak může být dítě pokřtěno. Když se zeptáme Izraelity na to, jestli věří nebo jak věří, tak začne vykládat dějiny spásy. Začne mluvit o božích vstupech do života národa a do života jeho vlastního. Toto je myšlení nám trochu vzdálené a je to škoda. Protože Bůh je skutečně ten, jak jsme si řekli zvlášť v té dopolední přednášce, který vstupuje do života každého z nás. A ten Izraelita bytostně cítí, že víra je v podstatě věrnost těmto božím vstupům k tomu, co Bůh do našeho života vkládá. Čili on mluví o tom, co zakusil se svým Bohem. Mluví o božím vedení a věrnosti svého Boha Jahve. Pro biblického člověka není význam víry souhlas s abstraktními pravdami, ale je to slovo jako odpověď na slovo Boží v jeho vlastní životní historii. Čili pro Izraelitu mluvit o víře jako o něčem abstraktním je prostě nemožné. Tady nejdou. Nakonec i biblický člověk z těch svých zkušeností vyvodí teze víry. Svojí reflexí i biblický člověk přišel k tomu, že je jeden Bůh. Miluj svého Boha. Je toto vyznání Izraele, šéma Izrael, to je výsledek, vlastně to je náboženská reflexe těchto zkušeností. Ale ty zkušenosti jsou podstatné a neobejitelné. Kdežto my řekneme, největší přikázání, no miluj Boha nade všecko. Ale ten člověk neví jak.
Kdežto Izraelita zažije, co Bůh udělá v jeho životě, odpoví na to a pak celý život vyznává ve věrnosti k tomu, co zažil. Praxe původní církve, proto třeba při katechezích, při předávání mystérií, tajemství víry, byla skutečně jiná. Oni ještě odkojeni prostě tímto světem starého zákona, ty lidi nejprve uváděli do tajemství a pak jim vysvětlovali, co prožili. A možná, že by se nám ledacos v životě zjednodušilo, kdybychom i tento způsob připustili ve svém životě. Čili víra Izraele má vždy konkrétní obsah, zasazený do konkrétní historické životní události. A z toho vznikají potom ty pravdy. Všimněte si také, že to, co Bůh vložil do života těch jednotlivců, potom zpětně splývá s celým dědictvím Izraele. Kdybychom chápali Izrael, pochopíme církev. Všimněte si toho refrénu, který ve starém zákoně se opakuje. Náš Bůh je ten, který vyvedl praotce z Egypta třeba. A pro ně je to jasné. Bůh je ten, který vyvádí z Egypta. A my pracně katechumenům dneska říkáme, proč se na Bílou sobotu čte o vyjití z Egypta. A mluvíme o duchovním otroctví a o tom, jak Bůh, pro ně to bylo jasné. Bůh je ten, který vyvádí z otroctví. To zažil celý Izrael a každý jednotlivec to musí zažít. A tyto boží vstupy byly vlastně základem jejich víry a jejich oddanosti. Kdybychom měli trošku z tohoto myšlení, věřilo by se nám asi o maličko lépe. Co je další důležitý moment právě na dějinné víře Izraele, že tato víra byla stále nově formulována a interpretována na základě nových skutečností a zkušeností. Čili oni nepetrifikovali to, co kdysi zažili. Ano, to bylo, Bůh vyvedl Izrael z Egypta, ale stále koná svoje dílo. Čili po Egyptu a po Rudém moři bylo také přejití Jordánu a potom bylo dobytí Jericha a potom bylo obsazování země. Pozor, pak byla krize, ale pak byl zase návrat ze zajetí. Byl to Bůh, který stále činil věci nové a v tom se ta víra stále obohacovala a doplňovala. Jo, čili v té víře byl jakýsi pohyb. Nebylo to jenom depozitum fidei, jo, které prostě tak my ho tady máme a dost. Každou novou zkušeností člověk jednak lépe chápal to, co mu bylo předáno, ale rozšiřoval tu svoji víru. A taky rozšiřoval celý Izrael. A my uvidíme za chvíli, že toto je proces, který se děje v církvi. Kdyby toto křesťané pochopili, tak není možné ty dnešní tendence prostě dogma, na co dogma, jo? A na co prostě církev, a co teďka budeme se vracet do prvního století. To je jako kdyby se Izrael po vyjití z Egypta vracel k Adamovi. To přece není možné popřít to, co Bůh dělá se svými lidmi během staletí. A jestliže přijmu to, co vykonal poprvé, musím přijmout i to, co vykonal po druhé i po desáté. A jestli to přijmu to, co vykonal na počátku, tak musím přijmout to, co vykonal ve třetím století i v desátém i v dvacátém. Čili to, že lidé nejsou schopni strávit církev, je v podstatě problém víry. Nepochopení víry z toho dynamického hlediska, zasahování Božího do osobních historií lidí a do historie celého lidstva. Izrael byl se svou vírou stále na cestě. Nové historické události stále znovu formovaly víru Izraele a chápání víry. Čili to chápání se rozšiřovalo. To bylo stále bohatší a stále blíž vrcholnému Božímu zjevení, až se připravili na příchod Mesiáše. Na tuto židovskou tradici a na toto Boží vstupování do života navazuje také Ježíš. Tam byly, v izraelském národě byly také ty tendence to skamenět, ty Boží zákony a petrifikovat, to dělali zákonníci, jo?
Proto oni tak byli v takové kolizi s Ježíšem, poněvadž Ježíš vytáhl tu čistou tradici Izraele, na kterou navázal. To, že Bůh je stále činný a stále zasahuje a stále obohacuje a je blízký, je zakusitelný. Když to oni opakovali, to, co se tenkrát stalo, a tak to je, a tak je to vyloženo, a tak to bude nyní i vždycky, až na věky věkův. Amen. Obsahem Ježíšova evangelia nebyla nauka. Ani Bůh vzdálený, ale Bůh blízký, činný uprostřed života. Sám Ježíš se stává zásahem Božím, jeho život i smrt, i vzkříšení, je zcela novou zkušeností, která novým způsobem obohacuje víru. My jsme mohli přijmout zvěst o vzkříšení jenom díky tomu, že v židovské tradici bylo toto rozvíjení víry. Jak by jinak bylo možno na skamenělinou fosílii naroubovat nový prvek vzkříšení? Ale díky tomu, že Izrael v sobě měl toto přesvědčení, že Bůh stále rozvíjí víru tím, že znovu zasahuje do života celého národa i jednotlivců, je možné, aby ji rozvinul o tenhle ten prvek vzkříšení. Či ta víra novým způsobem se obohatila jedinečným a samozřejmě nějakým způsobem bezkonkurenčním Ježíšovým vtělením, životem, smrti a zmrtvýchvstání. Ale neskončila. Víra neskončila Ježíšovým zmrtvýchvstáním, růst víry. Není možné říct tak a v této chvíli zemřel poslední apoštol, skončilo zjevení, tak jak se to učíme, že přesně víme, co patří do písma svatého a co tam nepatří a hotovo. A teď škrtněme 2000 let a vraťme se na počátku, jak to bylo. To může někdo, kdo nezná Boha. To může někdo, kdo nechápe, jak Bůh jednal se svým lidem a jak stále jedná, poněvadž Bůh je stále činný. Čili víra církve, tak jako se obohacovala víra Izraele, tak se stále obohacuje víra církve. A každý z nás je povolán k tomu, aby Bůh vstoupil do jeho životní historie a naši vlastní zkušenost začlenil do zkušenosti celého společenství. Proto je pro nás důležité to, co já jako věřící prožiji, ale i to, co prožila celá církev. Proto je pro mě tak důležité vyznání víry, ten poklad, který mi církev uchovává, i to, k čemu mě stále vede. Proto nemůže se zastavit teologické poznání. A budou stále nová dogmata, ať se to komu líbí nebo nelíbí, ať jsou vyhlášena nebo nejsou vyhlášena. Právě to, že jsou nová dogmata, je znamením věrnosti Boha a znamením toho, že Bůh žije a působí a jedná. My vidíme, že ty rané formulace víry, když bychom přecházeli postupně k tomu bohatství teda víry formulované, předávané na základě tedy té retrospekce zkušeností vytvořeného kréda, tak ta počáteční víra církve jako takto předávaná je samozřejmě výrazně kristocentrická, jo, poněvadž Ježíš to bylo to oslnivé světlo, které zalilo vyvolený lid. Nezapomeňme, že apoštolové jsou Židé. Jo, to teprve my potom po staletích se objevil takový podivný názor, prostě jo, co Žid, to pohán, jo, a takový úplně opačný, jo, úplně obrácený, prostě to židáci, jo, ale to je úplně vedle. My můžeme žít jenom na židovství, na koření, na tom koření, na který Bůh narouboval. A Izraelité, apoštolové byli Židé, čili oni vnímali Ježíše Krista jako v té chvíli nové a vrcholné zjevení. My kdybychom odbourali židovství, musíme odbourat Krista, musíme odbourat Bibli a musíme odbourat apoštoly. No a proto teda to, o čem se začíná mluvit v prvotní církvi, je zcela kristocentrické a vyznání víry dostává jasnou podobu. Ježíš je pán,
Ježíš je Mesiáš, Ježíš je vykupitel, Ježíš je Boží syn. A potom skrze vztah je to můj pán, můj vykupitel, můj Bůh. Jo, teď si vemte, že vznikne církev v 17. století nebo dneska ve 20. a chce z toho bohatství víry uchopit jenom toto. Jo, teď se vrací a všechno je zbytečný. Všechno ostatní je zbytečný. Je potřeba se vrátit k tomu, je Ježíš tvůj pán nebo není? No je můj pán. Tak a to je všechno. To není všechno, to je začátek víry církve. To je začátek mé duchovní cesty. Naše víra je tedy vírou dynamickou. Je to cesta, je to pohyb, je to stálý růst. Je to stále nové setkávání s Bohem v rovině jednotlivců i v rovině společenství. Proto obsahem víry jsou vlastně dějiny vyznání. Nemohou končit Biblí, ale nutně musí pokračovat v životě církve. A pak je zde ještě jeden moment. Jo, tohleto se odráží do našeho soukromého života v tom, že nemohu věřit dnes, jak jsem věřil před 10 lety. To by znamenalo, že jsem s Bohem nežil. To, co je tak typické třeba pro venkovské lidi, jo? Pane faráři, v tom jsem se narodil, v tom zemřu. Moje mamka se v tom narodila, taky v tom zemřela. Jo, a to prostě a nikdo s ním nehne. Jo, protože to bylo tak, skutečně tak to bylo na počátku a bude to až na věky věků. Nějaký novoty nám tady nezavádějte. Vždycky se tak chodilo k přijímání prostě na Velikonoce a všem to stačilo. Ještě je zajímavý moment, co se týká víry, právě ten sociální prvek. Je zvláštní, že apoštolské krédo, které má kořeny v křestní praxi církve 2. století a dostává potom tu podobu, tak jak my ho známe, nejprve se formuje teda v tom 3., 4. a v latinském překladu definitivně se vytváří až v 9. století, tak tohleto krédo vzniká na základě osobní odpovědi víry. Čili z praxe křtu každý musel vyznat. Věřím v Otce, v Syna, v Ducha Svatého a v jeho působení. A na základě toho vzniká tady toto krédo apoštolské. Apoštolské se mu říká proto, že jednak ty formulace přímo jdou, se skládají vlastně z citátu Bible téměř, nebo z řeči Bible, a ta teologie v tom je velice prostá. A hlavně proto, že v 5. století vznikla legenda, že ho dali dohromady apoštolové. Takže proto se mu říká apoštolské vyznání víry. Ale toto vyznání víry akcentuje ten osobní prvek. Věřím. To, na co my se ptáme lidí při obnově křestního slibu. Věříš? A oni odpovídají, věříme. Jo? A my se jich ptáme, věříš? Je třeba, aby řekl věřím. Ale pak je Nicejsko-Cařihradské, které vzniká postupně během těch koncilů, doplňuje se a vlastně v něm se nám zachovávají tyto dějinné prvky vyznání víry, o kterých jsme zde hovořili. A v řeckém textu tam není věřím v jednoho Boha, ale věříme. Do latiny už se to potom předkládá v jednotném čísle a samozřejmě do národních jazyků. Ale ono je totiž důležité to obojí. Jednak věřím, čili to moje svobodné, zodpovědné rozhodnutí pro Boha, přitakání k tomu, co Bůh koná, a věříme, vyznání toho, že není možné, aby člověk věřil sám. Už Tertulian říká, jeden křesťan to není žádný křesťan. A církev jako jedno ze nejstarších hodnocení sebe sama
uvádí, že je jako společenství věřících. Když se církev sama sebe hodnotí jako společenství věřících. Čili tenhle ten společenský aspekt toho sdílení víry. A to moje osobní věřím vždycky musí souviset s tím, co věříme. Připojujeme se k víře církve, ke zkušenosti církve s živým Bohem, přijímáme účast na konání Ježíšově v církvi, na tom stálém dění a vývoji církve. Proto je tak důležité, abychom v těchto základních věcech měli jasno, poněvadž ty současné proudy bez církve a bez tradice a bez toho jsou tak vlezlé a tak osvícené, že by to jednomu udělalo v hlavě zmatek, kdyby neměl jasno, jak Bůh skutečně koná svoje dílo a jak lidi vede. Naše víra tedy nemůže být ojedinělá, osamocená, přestala by být vírou křesťanskou, poněvadž moje víra je závislá také na tom, jak Bůh vstoupil do života svatého Augustína, jak Bůh vstoupil do života svatého Benedikta, jak Bůh vstoupil do životů mnohých bratří a sester a celé církve. A na to navazuje moje víra, jakýsi konec té větvičky na stromu, ten poslední lupínek, který sám musí se vystavit slunci, ale živý zůstane jenom tehdy, když zůstane spojený s celým kmenem. Mluvili jsme tedy o víře z mnohých aspektů. Jestli to bylo málo srozumitelné, tak se za to omlouvám. Ale alespoň ty základní věci, které je potřeba do svého života přijmout. Víra není záležitost jenom moje soukromou. Víra úzce souvisí s poznáním a se vztahem k Ježíši Kristu. Víra se týká celé bytosti. Je to vlastně jediný smysl lidské existence. Tento smysl se přijímá od Boha, ten se nevymýšlí. Smysl lidského života je dán, jeho zaměření i jeho cesta, jeho naplnění i cíl. Největší věci v životě přijímáme jako dar. A tak je to i s vírou. A kdykoliv mluvíme o víře, a máme-li na mysli i naše osobní rozhodování, čímž roste ctnost víry, o které tady měla být řeč, tak vždycky musíme vědět, že tomu všemu předchází Bůh sám. Bůh svojí aktivitou, svojí věrností, tím, co neustále trpělivě vkládá do života celého lidstva a každého z nás. Jemu tedy za to patří dík a chvála, že nás učí žít ve víře, tom velikém tajemství vztahu k němu skrze Krista v Duchu svatém. A nám všem bych přál po všech těch teoriích a slovech objasnění, aby náš vlastní život byl méně složitý, než to naše povídání. Bude jednoduchý tehdy, když se Bůh skutečně stane tím amen, jak jsme říkali tím hebrejským amán našeho života. Tím pevným základem, bez kterého nebudeme chtít prožít vůbec nic. Ani jediný den, ani jediný okamžik. V životě svědců nakonec ten duchovní život se velice zjednoduší. Poněvadž to, co mnozí musí nastudovat a proniknout světlem svého rozumu, jim Bůh nasvítí v jejich vlastním srdci světlem ducha. Ať jsme tedy více svědci než teologi. Ať dovedeme více víru žít, než o ní mluvit.
Thank you.